Takže, ahoj, já vás zdravím tady, Škorpio a vítám vás u našeho osmého dílu z naší série z, ze hry Medieval Total War. Já se vám moc omlouvám, že tak dlouho nevyšle, nevyšel žádný díl, protože jsem byl jaksi nachlazen. Tady, ta, tady to období je prostě příšerný. To si myslím, že asi známe každý z nás, ale asi tady už tento týden ani moc epizod nebude, protože, jak už jsem zmínil, tyhle dva týdny chci věnovat především především streamům, tak uvidíme, jak to všechno dopadne. Budu rád samozřejmě, když na ten stream dorazíte, ale já si myslím, že to nemusím dál vokecávat a ukončím tento tak. Taky my momentálně nějak blbné OBS ko? a i po reinstalaci a po ostatních věcech mi nechce nahrávat hry jako třeba Shoguna anebo Attilu, to všechny budu muset nějak fixnout takže uvidíme jak se to všechno povede, ale myslím že by v tom nemusel být zas takový problém Oni po nás chtějí a staneme jich poddanými. No, <laughs> tak ty jsou dobře naivní, ale zkusíme jim tady nabídnout, že jim dáme gazu z nějaký pěkný tučný penízky, Co třeba takhle? No, dáme si tady pravidelný poplatek a dáme si tady třeba 2000 na pět tahů. Vezmete to? No. Dobře, tak se tady dáme ještě jednou pravidelný poplatek. Máme si tady 5 tahů a třeba aspoň tu tisícovku, když to vyrazíme. Tak co? <laughs> ne, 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 nestanu se vaším poddaným. Ale dobře, že jste to zrovna vy, tak já vám to klidně snížím na... 800 na 7 tahů, co vy na to? Ha, tady to bude dlouhý vyjednávání. Já vám dám gazu za to, že mi vy, že mi vy dáte tady po 6 tahů, mi budete dávat 700. Co vy na to? Ach jo, ty jsou tak paličatý, to není možný. <laughs> ale já, já jsem paličatější. A my všichni budeme rozhodně paličatější, takže... <laughs> Zkusíme to a uvidíme. Snad z toho něco dostaneme. Co takhle aspoň. Sice jsme z toho nevyrazili tolik, kolik jsem měl v plánu, ale tak aspoň... Co pak? Co pak? Ah, <laughs> nám tady oblíhají náš hrad. Ty jsou trošku naivní, takže vypadá to, že asi cestou domů, že asi cestou domů půjdeme sejmout špa, Portugalce. To je jako fakt. Když my tady máme prostě armádu, se kterou jsme je schopni nehorázně bítnout. Ty jsou hodně naivní. <laughs> to bude švanda. Tak aspoň bude nějaká ta bitva, že? Hlášení na konci kola dezertce. A nebo taky ne, protože máme poměrně velké dezertce. Hm. Takže to vypadá, že asi až dojedeme domů, tak z naší armády zbyde jenom generál. Ja, ale tak to nám za stolik nevadí, protože bychom to stejně asi za chvilku rozpouštěli. I když těch obrněných rytířů je celkem škoda, ty by se nám mohly ještě celkem hodit tady v, v Anglii, protože byly už poměrně zkušení. Rozhodně aspoň nějaké ty frčky měly, ale tak není každý den posvícení, že? Tak, naše lučišníky, tady aspoň dvoje, pošleme směrem na York. Tady naverbujeme Tady nějaký falangi, já tomu budu říkat falangi. Musíte mi to odpustit, ale já tomu prostě budu říkat falangi. Takže každý, koho to šlo promiňte. Promiňte, ale pro mě to jsou prostě falangi. Ano? <laughs> tak jo. Tady v Jorku navrbujeme okamžitě kněze a splníme tak papežův úkol. Zajímá mě, jestli tady papež se nás zastane anebo. Ne, protože jakmile bychom zautočili my, tak by nás papež už exkomunikoval a hnal pořádně dlouhýma vidlema. Ale tak, uvidíme. Zkusíme tady navázat dobré vztahy s Francií, když už budeme ve stejné válce. Ještě devět tahů do kapitulace, kdyby příští ta v příštím tahu nezautočili, tak my zautočíme na ně a oni prostě dostanou... Uh, dobře zavučíme hned, protože si nemůžeme dovolit, aby jim tady přišly ty posily i hned, potřebujeme získat co nejvíce času, než nám dorazí nějaký posily, protože nechci o Wales vůbec přijít. Takhle, tomu, díky tomu získáme aspoň o nějaký dva tahy navíc, takže, takže tak. No, nechci se třeba načíst. <laughs> Já doufám, že se vám i dnešní díl bude líbit, ale vypadá to, že teďka právě na ty dva týdny budou spíše streamy. Uvidíme, jak na tom budeme. Jelikož máme převážně jízdu a oni hlavní střelce, tak nemají moc šancí. A i kdyby se na nás teda odváželi zaútočit s tou plnou armádou, tak si stejně na jednu stranu myslím, že bychom to dokázali odrazit, akorát je lepší být prostě pojištěný a nejlépe porazit tady ty armády odděleně. Tak jo, je okamžitě do klínu. Hej. Zajímalo by mě, proč je tady tak zabagovaný co do No, to je jedno. Generála radši teďko necháme trošku zádu, ať, ať se nám s ním nic nestane. Tady naše kopínky si i hned připravíme k bráně. Aby když tak byli schopni nějak zasáhnout. Tak. Tady naše střelce. To asi rozmístíme. Hej, chcete to mě třeba poslouchat. Děkuju. <laughs> tak. Vypojďte sem. Sem. Vy sem. Dobrý, vás tady máme, vás tady máme, super. Tak a zahájíme bitvu. A vyjedeme tady s naší kavalérií a totálně je rozcupujeme. A... <laughs> Já si myslím fakt, že moc šancí nemají. Protože tady mají... Uuu, uh, oni mají těžkou jízdu, tak to už možná bude trošku problém. hm ale jasný, ale naše jednotky by s tím neměly mít žádný velký problém. Vysílají první pěchotu, takže tu zlikvidujeme nehorázným způsobem, protože ta, než, k nám vůbec do, než dojde vůbec k našim pěším jednotkám, tak už dávno všichni budou rozježděni na totální kousíčky. Tak uvidíme. <laughs> Zdá se, že naše jízda je připravena. Teda aspoň část z ní. Máme tady střelecké jednotky a střelecké jednotky. Dobře. A nebo nejdřív pošleme jenom lehkou jízdu, a se postará o střelecké jednotky. Protože ta ty těžký jízdě by měla snad ujet. Budeme v to aspoň teda doufat. Tak pojďte, pojďte na ně kluci. Aha, tak to bylo rychlejší, než jsem čekal, dobře. Takže vstupuje naše těžká jízda. Možná by bylo moudřejší počkat na kopíňky, ale... Hej, nebudu... Nebudu zbytečně tady čekat. Možná, že to se to projeví jako poměrně velká chyba, ale... Myslím, že bychom to měli zvládnout si hned posuneme našeho generála a zkusíme. Výborně, lehká jízda se vrací, i když s ní už tady moc z toho neuděláme. Ta lehká jíza je fakt jako totální vzleš, když nezničí ani posre, uh, podělaný střelecké jednotky. Tak pojďte. To tady naše pěchota. Pěchota už se blíží, ty už toho tady moc nezmůžou. Tak co vy? Ty se postarej o ně. Vy dva, pojďte do nich. A lehká jízda se postará tady o domou branu, teda aspoň v to doufám. Aspoň v to doufám. Tak pojďte za Skocko. Zaskoc ku předu. A je. A jo. <laughs> já se omlouvám, já jak jsem teď chvilku nenatáčel, tak jsem si znova zapnul upozornění. Pokusím se to udělat tak, aby tam toho moc aby vás to za stolik neotravovalo, ale tak uvidíme. Uvidíme, uvidíme. No. Tak, ty už jsou mrtví. Nečekaně. Tak jo. Už jsme se utkali tady s těžkou jízdou. Ne. Nebo jako spíš částečně, ale ne doslova. Výborně. Tak teďka jsme jim zničili dalších pět jednotek, co by tam měli jako posily, takže pro nás určitě výhodné. Ale musíme si sem rozhodně nějaký stejně poslat, protože si nejsem jistý, jestli to s touhle posádkou ubráníme. Tak co vy? Co ty, generále? Pojďte na ně. Lehká jízda na ně, okamžitě. <coughs> tak co, generál? Pojď, generál. <laughs> to jsou, to, to je trošku jako pasáčce ovcí, řekl bych. To už tady chudáci to neměli kam jít. Ze všech stran na ně někdo šel. Tady naše lehká jízda. A to je výborně dorazí. Je pravda, že tady ta lehká jízda, když nejde o dorážení, tak je totálně k ničemu. Kdyby aspoň byla střelecká. Ale ona není. Ona je to prostě normální lehká jízda, která jako se že postarat ani o střelce. Co? Jak to? <laughs> no. Dnešní video asi počítám, že bude bohužel jenom okolo 15 minut. Musím ještě něco připravit. Doufám, že mi tedy odpustíte tuhle prodlevu, kterou se pokusím nějak trošku dohonit něčím jiným zase, uvidíme. <laughs> Už taky pracuju na tom na stainless steel, abychom mohli dát na den vzniku Československa začít nějaký ten let's play z Českého království. Takže všechno se uvidí. Výborně, to už asi jsme dávno mohli zrychlit, já se omlouvám, ale hej. <laughs> pojďte na ně kluci, pojďte na něj. Chudák. <laughs> Výborně. No leč, tady ještě někdo utíká. Kde pak ho máme? Je už byl slepej. Kolik jich je? Tři. No, tak to asi už můžeme asi odejít, protože tři jednotky nám fakt nic jako nemělej. Odvážné mu štěstí pře. No já si myslím. <laughs> tak, tady jenom počkáme, až se nám konečně všechno načte. Tady radši vezmeme i kdyby, tak jenom jako skotskou chátru, protože každá jednotka se nám bude hodit. A tady asi půjdeme s našimi, s našimi maltskými, maltéskými editíři na pomoc ku Walesu. Až příští tak. Aha. <laughs> Za jak dlouho se tam dostanete, ale. Za dva tahy, no. Není to nic ideálního, budeme se možná, se aspoň ten jeden tak budeme muset udržet. Teda pokud nám půjdou znova na Wales a ne tady na Dublin, protože Dublin nebude mít sebe menší šanci na záchranu. Tam prostě, jestli na ní zautočí, tak jsme o něj automaticky přišli. Samozřejmě se můžeme pokusit udělat co největší ztráty, ale... Ale kdo ví. Tak, já si myslím, že můžeme ukončit tah. Aha, tak Anglie útočí jako první. Aha. Tak možná, že nám přípravy přeci jen zabrali trošku trošku moc času. Vidíme. Evropský papír, výborně. Úkol splněn. Blokáda přístavu v Alexandrii. Sídlo obléháno. Jojojojo. Jo, jo. Takže tady je v Yorku. Naverbujeme aspoň tady ty základní jednotky v Dublinu Naverbujeme ještě tady jo asi to uděláme takhle a tady toho ale teďka no, asi moc úplně neuděláme můžeme tady přecvičit jednotky, ale to je tak všechno tak jo, takže vezmeme tady naše malteské rytíře jak, jak Aj aj, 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 Tak u asi přijdeme. Protože nemáme dostatek lučištníků na to, abychom pokryli takovou obrovskou oblast, co oni dokážou zastat. Ale musíme se... Můžeme to využít. K tomu, abychom se připravili na případný další útok. Takže... Tady nějaký střelce, skoty z Vysočiny a ještě jedny střelce. Teďka asi bude trošku hodně dohájenáš náš income, ale tak s tím se snad nějak zžijeme, tak uvidíme. Každopádně, to, jak to všechno dopadne, si necháme na příští epizodu. Tak já děkuju, jestli jste se dodívali až sem a doufám, že se společně setkáme i v té příští epizodě tak se asi zatím mějte a ahoj.